Ok, takže ahoj, to je vlastně na dnešní video, uděláme nějaký rychlý, protože já jdu za chvilku do kina a nemůžu se mít tak čas vybavit, protože jsem ještě řešila mobil. Rozbil jsem mi mobil, takže asi tak. Já to asi ani nebudu jezdit, ale nějak vám prostě něco řeknu. Celý den se nedělo úplně jakoby že nic, byla jsem si projíždět školy a tak, takže asi se jako ani nic zajímavého nestalo. Teďka ve středu přijdou nový koně, chtěla jsem to jenom natočit, abyste viděli, že jako, že to, pardon. Takže tak, a já to fakt jako nějaký mega rychlý a tak. Teď se asi jako nic plus minus nestalo, černé je stejný, jezdím na koních a příští týden to bude podle mě víc zajímavější, protože teď jsem nějaký týden teďko nejezdila, takže asi tak. Zvu se vám, až to nějak vyřeším, takže tak. Takže ve středu se vám budu loučit a nebudeme, projdem si jenom jakože koníky jenom takhle, jakože tady v news, tady takhle. A něco si řekneme a pak asi to pevně vůbec nic nejde dneska, ani vesnička nic, takže tak. No a já se tady budu učit a s tím ahoj.